Na pěti tratích na Ústecku jezdí vlaky, aniž by na nich fungovalo zabezpečovací zařízení. Ve velkém se tam totiž začaly množit krádeže tzv. Tlumivek. Měděných cívek, bez kterých přestanou svítit semafory nebo vypadne signalizace na přejezdech. Situace je tak kritická, že správci kolejí už spotřebovali zásoby tlumivek nejen v kraji, ale i v celé republice. Nejen o svého nejlepšího přítele, ale také o pomocníka v těžké nemoci přišla starší žena z Vranovice na Jižní Moravě. Někdo jí ukradl fenku pekingského palácového psíka. Fenka je navíc po těžkém porodu a doma na ní čeká 5 štěňat. Chile i celý svět oslavují šťastný konec příběhu 33 horníků vysvobozených po 2 měsících ze zavalaného dolu San José. Celý případ má však i nadále spoustu nezodpovězených otázek.